Jedním z principů voleb do poslanecké sněmovny je možnost upřednostnit preferenčními hlasy některé kandidáty, například ty, kteří jsou z vašeho regionu. Na hlasovacím lístku můžete zakroužkovat pořadové číslo nejvýše u 4 kandidátů. Jsou to politici, kterým dáváte přednost před ostatními kandidáty. Dejte si dobrý pozor na počet preferovaných kandidátů, které se rozhodnete zaškrtnout. Pokud jich označíte na lístku víc než 4, hlas je sice platný pro zvolenou stranu, ale ne v podobě přednostních hlasů. Největší šanci uspět má lídr. Přesto však nemá nic jisté. Kandidáti na nižších místech ho mohou přeskočit. Pokud chcete lídra podpořit, zakroužkujte ho. Přejeme vám dobrou volbu.